Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Pěkné odpoledne, vážení milí posluchači. Vítám vás u pořadu, který vysíláme ze studia Kladna pod názvem Hovory pod lampou. Dnešním hostem tohoto pořadu je Studio Itálie Monika Piloni, tak jak je již zvykem. A vedle mě sedí, jako vždy, Martin Dukát. Martine, já tě tady vítám v tvém studiu Kladno. Hezké odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. Ještě jsme tady pořád přes zatím různé blokace, ale tomu se ještě potom vrátím, ano, do druhé části. I díky vám a hlavně díky vám, vaší podpoře a to, že jste s námi a my zatím můžeme být s vámi. Jak jsem říkala, hostem dnešního pořadu je Monika Piloni, takže voláme Itálii. Itálie, slyšíš nás? Moniko, jsi tam? Itálie slyší a všechny zdraví. Tak to je super. Já jsem se tě, Moniko, chtěla zeptat, nevím, jak je to u vás, ale tady u nás je takzvaně blbá nálada. Aspoň já to tak cítím, vzpomněla jsem si taky na Václava Havla a jeho blbou náladu. No, nevím, co by řekl teďka, možná, že by byl spokojený, tak jako, ale lidé to tady cítí, co se děje teď ve světě, v Evropě, velmi špatně to nesou a také se to odráží v mezilidských vztazích. Prostě lidi jsou takový úplně jiní, nejsou přátelští, jsou uzavření, mají starosti. Já jsem se chtěla zeptat, jak je to v Itálii, zvláště pak po pařížském summitu Evropské 27 v Paříži a po výrocích Macrona, našeho malého Emanuelka. Tak ano. Co? To jsi řekla dobře. Já bych řekla, že tady ty lidi v Itálii cítí takovou celkem, dá se říct, už dneska bezmoc, protože samozřejmě nějaké ty dohody a tak dále, že jo, za nás dělají lidé jiní, že jo, pár teda vyvolených. Ano. A není to vždy jakoby v souladu s přáním svobodného člověka, který chce normálně žít, který se nechce nějakým způsobem plést do nějakých válek, konfliktů. A lidi tady mají strach z války. Ano. Nikdy předtím, mluvím, dejme tomu o posledních 20 letech, tak nějak to mluvím s lidma, nikdo jako neměl takovej pocit nebezpečí, jo. Chtěla jsem tím říct, že samozřejmě nemluvíme o období, když byla teda druhá světová válka a takhle, jo. Takže když už teda jsme se nějakým způsobem vyhrabali a mysleli jsme si, že teda se nějakým způsobem ten mír udrží díky tomu, že civilizace se vyvíjí, měla by být rozumnější a tak dále, takže tady máme už delší dobu vlastně takovou jakoby degradaci toho všeho a to nebezpečí se zdá, jako že by se čím dál víc přibližovalo. Speciálně my zde lidé v Itálii píší a mluvili jsme spolu, jelikož jsem tady prakticky skoro měsíc tenhlekrát v Itálii, takže jsem měla tu možnost s mnoha lidmi to probírat. Ano. Teď to neberu podle jakoby politických barev, jo. Teď se jedná vyloženě o lidi, který každý z nich je voličem třeba někoho jiného. Já vím, že tam byli lidi, kteří jsou dokonce i voliči třeba i progresivistů nebo někoho jiného prostě, jo. Tady jsme se bavili vyloženě na input takového toho cítění jakoby člověka jako takového, který prostě myslí na normální život. Asi ano, tak. Ano. Je tady velký strach z války. Opravdu je tady velký strach z války a i když se nějakým způsobem vlastně ty politici i těch určitých stran
předvádějí jinak a jsou zde takový ty chronický voliči, že jo, demokratické strany a tak dále, ale to už prostě vidím jako u některých lidí vyloženě ze setrvačnosti, tak i tito normální lidé si prostě nepřejí, aby třeba se nějakým způsobem jakoby přibližovalo nebo nějakým způsobem, aby se to zbrojení třeba například na Ukrajině, aby se to jakoby podporovalo. Normální lidé, ti, kteří volili i Fratelli d'Italia, tedy Giorgio Meloni, tak ty už prostě jsou z toho tak nešťastní z té její, jak bych řekla, zahraniční politiky, že již mnoho lidí mi napsalo, že se už dneska dokonce teda stydí za to, že jí teda tu šanci dali, že si mysleli, že teda bude plnit ty sliby, které ona dala, ale vlastně tady se už opravdu jedná spíš o to, co se, kolik se pošle a jo, takhle, lidi vidí vlastně většině ve společnosti von der Leyen, u Zelenskýho a nebo s dalšíma jakoby elitama a dokonce po tom, co vlastně veřejně prohlásila, že podpoří důvěru von der Leyen, tak jako tam opravdu hodně lidí se teda zklamalo a řekli, teď jakoby co to je, teď to není možný, teď vlastně von der Leyen reprezentuje tu Evropu, proti které my bojujeme, že jo? Takže to samozřejmě prohlásili i politici teda z Legii, ale toto nebylo jakoby prohlášení, které by bylo jenom vyloženě věcí politiků, ale to si uvědomují lidé, kteří se malinko o tu politiku zajímají a jsou třeba například z toho středopravicového proudu, ať je to Forza Italia, Fratelli d'Italia nebo Lega. Jo, takhle si to prostě ty lidi opravdu myslí. No a tam právě nasadila všemu korunu Giorgia Meloni toho 24.2., kdy teda odjela na Ukrajinu a kde teda se vehementně postavila vlastně k takovým těm postavičkám, jako je Trudeau, Zelenský a von der Leyen, pak tam byl ještě premiér z Belgie. No a to jako opravdu jenom ta sestava, to jako lidi už prostě nechtěli ani číst, ani vidět, jo. Začíná tady být docela dost velká alergie na tyhle ty výlety jakoby a úsměvy a potřásání si rukou, když se vlastně jedná nejenom o ten teda politický výlet, kdy si teda člověk jako prostě může myslet, co chce a dobrý den, nashledanou, jsem tady, že jo, a zase odjedu, ne. Tam se prostě jedná o desetiletou dohodu, o teda vlastně asistenci nějakým způsobem, pomoc, že jo, té Ukrajině, podporu ve všech možných smyslech a vlastně odklepnutím těch 50 miliard, který vlastně půjdou z daní všech vlastně občanů Evropské unie a které se teda pošlou opět teda na tu Ukrajinu a bude se vlastně dále prodlužovat agonie a tím pádem vlastně podporovat smrt dalších nevinných lidí, který prostě tam v tom boji vlastně jsou, ať je to z jakékoliv strany, že jo. Takže toto opravdu lidi nevidí jako řešení a toto si lidé myslí, tak to mi to vesměs bylo od všech lidí, jakoby řečeno. Jo, a opravdu napříč tím politickým spektrem u normálních lidí, kteří chtějí chodit do práce, v klidu žít, prostě. Takže po drobném výpadku jsme zpět a můžeme pokračovat. Prosím. Ano, mluvili jsme o tom teda, že vesměs z hlediska vlastně posledních
já nevím, různých setkání, akcí. Že jo, představitelů akcí, nešťastných vyjádření, že jo, a tak dále, tak prostě lidé v Itálii opravdu mají strach. Už jako ten strach je jakoby dost velký, jo. Moniko, vidíš, jak ta aktivita se zvýšila, jo, jak oni neustále objíždějí, neustále vlastně chrastějí zbraněma. A je to taková demonstrace, jo, síly a hlavně provokace, která velice negativně samozřejmě působí, jako v tom směru, oni na té pařížské konferenci de facto vůbec nezaznělo nic konstruktivně, že hodnou dobu předtím upozorňovali Putin, Rusko na to, že vlastně Západ překračuje červenou čáru. To, co se teďka chystá s tím vysíláním vojáků, tak je to vlastně, obrazně řečeno, úplně stejná situace. Nehledě na to, že Scholz, německý předseda vlády, de facto prozradil sladké tajemství, že co se týká vysílání instruktorů a vojáků, jo, tak Británie tam ty vojáky má dávno a dokonce mluvil o tom, že jsou to oni, kteří navádějí ty střely toho středního doletu, protože to je rakety středního doletu, to je asi 500 kilometrů, nevím přesně, ale jako rakety dlouhého doletu, prostě ty by zasáhly až někde, já nevím, střed Ruska nebo východ, jo, takže oni tam o tom mluví, rakety dlouhého doletu, ale de facto to nejsou ty rakety dlouhého doletu a středního. Takže ti britští odborníci, vojáci, tak odpalují tyto rakety. A o tom mluvil Scholz. Samozřejmě, že to vzbudilo nevoli v ostatních státech, jako že on vlastně prozradil zpravodajské nějaké tajné věci a že teda tímto způsobem se to svět dozvěděl. Takže my víme, že tam samozřejmě na Ukrajině jsou zahraniční žoldáci, ale jsou tam i vojáci z Velké Británie, jsou tam vojáci z Kanady. Kanada také řekla, že tam je teda nějaký zádrhel, ale velmi ráda by tam nějaké vojáčky poslala. Je to všechno tohle tažení globalistů, Pentagonu a těchto sil, které válku proti Rusku dle mého názoru připravují už od roku 1945, kdy těsně po druhé válce se rozhodovali, jestli tedy se bude znova válčit. A víme, že tehdy to Truman už to zarazil a hlavně lidé měli plné zuby válčení a války. Takže ten tah se neuskutečnil už také z toho důvodu, že se mluvil o tom americký generál, že by měli jít v době, že ruský medvěd nebo sovětský medvěd, že spí, takže by se toho mělo využít. Ale nakonec teda k tomu pokračování nedošlo. V záloze byly i německé divize, které byly stažené, také byly pod správou Američanů. No, byla to tehdy opravdu situace velmi, velmi vyostřená. My asi lidé to tady neměli tolik informací, nevnímali to tak, ale to nebezpečí stejně prostě bylo a bylo ve vzduchu. A když tady chrastí zbraněmi a mluví se o válce, tak já osobně, tím, že jsem už teda starší ročník, tak jsem takové nepříjemné situace, kdy jsme se báli, že skutečně, že válka bude, tak tady vlastně se vyskytovaly v 50. letech, 56. rok, to vlastně Maďarsko, že jo, tam se odehrával ten převrat, který se nepovedl, takže tam sovětská armáda tehdy zakročila a to skutečně bylo velmi nebezpečné, to nikdo nevěděl, co udělá Západ a tak dále, takže vím, že
můj otec byl povolán jako záložák a že to bylo velmi vyostřené. No a pak 63. rok, kdy teda také lidé se báli, že by mohla být válka, protože to byla karibská krize. A to opravdu tehdy se lidé nakupovali zásoby. Opravdu se báli. Měli totiž ještě pořád nějaké, bych to řekla, zkušenosti z té druhé světové války. V současné době lidé žádné zkušenosti z války nemají, takže vůbec nevědí, jaká by, a to mluvím o konvenční válce. No a pak byl 68. rok, kdy tady přišli spřátelené armády pěti států Varšavské smlouvy a mimochodem to byli i Ukrajinci. Jako pokud někdo teďka si myslí, že je to odveta, to, co se děje, jako že teda nandáme teda těm Rusům za tu Ukrajinu, tak ty Ukrajinci za ten 68. rok, tak Ukrajinci tady byli. To byli občané Sovětského svazu. Takže já to vidím, že prostě Ukrajina je jenom prodloužená ruka a páka zase prostě na ten východ, na Rusy. Jo, nic jiného. No a rok 2024 stále jsme na začátku a je s otazníkem a to, jak se to vyvíjí a co se děje a že zdravý rozum málo kdy je vidět, jo, že oni vlastně, ti politici se tak posilují kolektivně, oni si to tam prožívají a že v mnoha případech volby, víme, jakým způsobem jsou ovlivňovány média a tak dále, prostě kdo vlastní média a to všechno vlastně vyústňuje, no, v tom dlouhodobém procesu směrem proti východní, proti Rusku, směr na východ, Drang nach Osten. Já bych jenom dodal jednu věc, jsou to takové dvě linie, že spousta politiků si myslí, že to je vlastně něco jako za druhé světové války, že ten konflikt se bude odvíjet konvenčně a že to vlastně bude něco jako druhá světová válka s tím, že teda ty zbraně teda budou trošku ničivější, ale že budou nějaké oběti, ale že to bude přijatelné. Pak je další ta skupina těch politiků, kteří říkají, že když by byla, nedej bože, atomová válka, že to nebude takový problém a že ty ztráty budou únosné a tak dále. Prostě já si myslím, že oni sami nevědí vůbec všechno, jak by to dopadlo a vlastně ani se pořádně neví de facto, nebo ví se jenom teda do určité míry, co všechny ty strany mají proti sobě, že? Protože ne všichni vytáhnou úplně všechno, takže... No ale Martine, ještě navíc politici si pojistili to, že oni nebo jejich rodina, jejich děti, že ty jsou vyloučeni právě z toho posílání vojáků kamkoliv. Ty jsou vlastně chráněni. Oni sami sebe a své rodiny chrání a absolutně neberou a nezajímají je normálně lidé. Jako to, jak se chovají politici ke svým občanům, je jak si oni se chovají opovržení hodně. Oni vůbec na ně kašlou. Jim jde jenom o jejich vlastní prospěch, tady jejich kariéru, zajištění sebe i svých rodin a na úkor toho plepsu, který de facto nezajímá a který, vidíme to na Ukrajině, tam prostě tam ty lidi naženou, v autobusech je nahánějí, všude na frontu. A co si myslí, jako ty kluci tady u nás, že by byli něco jiného, že mají pozor, větší hodnotu? Já bych ještě, když bychom to vzali i tím pohledem, tím oficiálním, tak oni vlastně tady dělají propagandu, že je strašně super jít jako dobrovolník na Ukrajinu. Každý se samozřejmě může rozhodnout svobodně. Já jsem proto, že když se někdo tak rozhodne, tak má právo si to samozřejmě to rozhodnutí vykonat. Nicméně tady se staly dva případy, že prostě takzvaně padly za ty západní hodnoty, ty naši lidé, kteří teda se rozhodli, že tam půjdou teda pomoct. A stalo se to, že vládnoucí režim, který vlastně de facto je k tomu ponouká přes média, přes tyhle ty neziskovky, tak jim neposlal de facto ani děkovný dopis. Já vím, že si za to nikdo nic nekoupí, ale podívejte se na to, když bojujete takzvaně za ty demokratické hodnoty, tak oni vám nenapíšou, když byste teda položili život, tak oni vám nenapíšou ani řádku, bla, bla, bla,
padli jste, je nám to líto, nic takového, takže podívejte se na to. Takže ani ten systém o ty vlastní lidi, kteří vlastně jdou až za tu krajní mez, se nepostará, ani jim nepoděkuje. Takže tady to vidíme. Moniko, já jsem se chtěla zeptat, když teda slyšíme takováhle slova o vysílání vojáků a eventuálně vlastně to, že bychom vstoupili do války, o tom to není vyloučené, dělá něco v Itálii, vláda pro lidi v tom směru, že by zabezpečila nějaké kryty nebo masky nebo něco, má vůbec nějaký koncept v případě, že by takováhle situace nastala? Tohle je výborná otázka. Zrovna jsem o tom mluvila dneska ráno tady s jedním pánem, který byl, je důchodce a dělal policistu teda celý život. A tu otázku on si dal a nějakým způsobem jsme to definovali tak, že my vlastně přesně nevíme, jelikož ta informace nějak vyloženě nerezonovala jakoby v médiích, takže jsme si spolu jako řekli, že potom budeme pátrat, takže bychom to třeba do toho příštího týdne mohli už vědět. Ale je to opravdu důležitá otázka po tomhle tom všem. Říkám, lidi jako tak nějak to vzali, jako že naštěstí asi toho Macrona moc jako nebudou tak jako samostatně, jako hlas samostatný brát, jakoby za slovo, ano. Že i ta reakce vypadala taková, jakože to bylo jasný, že to prostě plácnul, jako oni, to mi řekli lidi, blbeček, prostě, který oni o tom vůbec nic neví, jo. A který má evidentně úplně jiný zájmy, a samozřejmě do toho okamžitě jakoby plácly i ty jeho choutky a do toho vlastně celého rozhovoru namočili samozřejmě Atala, který, jak víme, je to samý, co Mikron a vlastně mu přizvukuje, že jo, takže jsme si řekli, jako že opravdu ta Francie, teda ta je na tom opravdu hodně blbě, co se týče vlády jako takový, že jo, jak je, tak vlastně premiér, jo, a řekli jsme si teda, jako že samozřejmě to není pro tu Evropskou unii nic dobrého, protože přece jenom oni jsou velký stát, že jo. Takže mají určitá hlasovací práva, no a tam jsme naštěstí, teda to jako tu otázku té Francie jsme to jakoby uzavírali tím, že naštěstí teda je tam Marine Le Pen, která má velký konsenzus, takže doufejme, že teda to plácnutí opravdu bylo jenom plácnutí, prostě kec. Jo, a že už se teda bude příště toho vyvarovat. Takže trošku jako tak nějak lidi si říkají dobrý, no tak vypadá to jako, že ostatní teda samozřejmě i jak jsi mluvila o tom Scholzovi, že jo, a ten taky okamžitě prohlásil, že neexistuje, že by se tam posílali prostě vojáci na to. Jo, to samý teda jako hned Melounová, jo, a takovýhle. No, nicméně jako ta dohoda a tyhle ty různý dohody, co oni mezi sebou dělají, že jo, o té pomoci a posílání těch peněz, tak jako to prostě někdo zase jakoby z politiků píše o tom, jako že stejně to nemá nějakou jakoby takovou tu úplně jakoby váhu jako instituční, ale to není jako pravda, to určitě není, protože prostě jako jo, to řekl třeba ten Slucký, že jako že jako to nebude jakoby právně relevantní, ale určitě to právně relevantní bude, takže tam jako to není dobrá zpráva, nicméně jako poslední z takový tý trilogie těch posledních jakoby sešlostí a mluvení, co se týče tohoto problému, tak teda to opravdu ještě furt teďkonc děsně lítá mezi lidma, přeposílá se to různě i po sociálních sítích, vlastně to, co plácla von der Leyen vlastně ve středu, jo, že
Já bych to tady citovala, abych Určitě. Se do toho nějak nezapletla. Ano. Já jsem to překládala. A to řekla teda von der Leyen, jo, ve Štrasburku. A tak teda cituji. V konečném důsledku jde o to, že Evropa převzala odpovědnost za svou vlastní bezpečnost. Jednoduchou pravdou je, že si nemůžeme dovolit luxus pohodlí, pokračovala von der Leyen a vyzvala k výraznějším investicím z evropské perspektivy. Proto je cílem předložit v nadcházejících týdnech některé návrhy s první evropskou průmyslovou obranou strategií. Jedním z ústředních cílů strategie a evropského obraného investičního programu, který z ní bude vyplývat, bude upřednostnit společné zadávání veřejných zakázek v sektoru obrany. No, stejně je. Jako jsme to udělali s vakcínami nebo zemním plynem. Ano. Jo, takže to potom je to na pomůžení, že fragmentaci a zvýšit interoperabilitu, abychom se dosáhli, musíme společně vyslat silný signál průmyslu. Takže tady já si myslím, Moniko, že vyslala ona teď signál a sice takový, že nemůže, vzhledem tomu, že se ve Spojených státech amerických konají volby, nemůže počítat s tím, že zvítězí opět Biden a vše bude probíhat tak lehce, jak to probíhalo teď posledních 5 let, kdy opravdu ty globalisti měli volnou ruku, kdy Sereš zakoupil všechna další média, která mohl, jo, kdy opravdu se to směrovalo k velkému resetu a Green Dealu, který prosazuje Evropská unie. Takže ona zjistila, že nemůže počítat s Bidenem, nemůže počítat s Trumpem, protože Trump promluvil o tom, že pro Spojené státy americké je Severoatlantická aliance velká koule na noze. A mluvil i o tom, že je potřeba, aby se tam posílilo daleko víc peněz, to znamená vyšší procenta HDP, než v současnosti země posílají. A de facto jako s tímto spojencem teda nemůžou počítat, jo, s Trumpem nemůžou počítat. Takže je to nejisté. No a už v souvislosti vlastně s tím, že Evropa by měla mít svoji armádu, o tom se už mluvilo před nějakým časem a teď vlastně se ta vize tím, že budou volby v Americe, tak se naplňuje. Mluvil o tom i Macron. Jo. Je to i o tom, že vojensko-průmyslový vojensko-průmyslový komplex v Evropské unii by měl daleko větší zisky ze zbraní, kdyby ta Amerika toho nebyla účastná. I když na druhé straně anglosasové drží spolu. Takže jako je to takové, myslím si, taková Fata Morgana, to je, já bych k tomu řekl zapadat. Jednu věc. Takže se Evropa rozhodla zahrát si vojenskou ruletu a teď naházet do té vojenské rulety všechny peníze, co budou, s tím, že nebude teda žádný jiný rozbor, kromě teda genderu, LGBT a dalších takových těch, když to řeknu, pochybných věcí, na kterých přece tak strašně záleží. A různé takové ty progresivistické blbosti se budou také podporovat nějakým způsobem, ale nějaký normální rozvoj lidstva, co se týče teda v Evropě, nebude. Bude se stagnovat, bude se oprašovat. A bude se zbrojit. A bude se zbrojit a bude se čekat, že když tam teda nahážeme všechny ty peníze, že těch poplatníků Evropy, no takže prostě tu válku asi vyhrajeme, no. No tak oni se to možná budou myslet, nejsou realistický. Moniko, prosím. Oni si to budou myslet určitě a tamhle budou vysílat ještě nějaký ty růžový tanky, když bych chtěla napojit na to, co by teda řekl, co tady řekl Martin správně. Na co dělat nějaké normální věci, které jsou potřeba, když můžeme řešit zbrojení a nějaký 25 pohlaví nebo 135 pohlaví a dělat tuhletu revoluci v uvozovkách. No a kde na to vzít peníze, že? To je další věc. Tak rozmrazíme a ukradneme ruská zmrazená aktiva, která jsou v bankách a které
která představí obrovskou částku, tam je, nevím kolik bilionů tam je, no, takže to se obrovské peníze, a to by velice rádi ukradli a velice rádi by to jaksi přesunuli na Ukrajinu, aby se to použilo teda proti Rusku, ale ono to má takový háček, že opakli, že někomu začneme něco krást, tak jsme označeni za zloději a už nám nikdo nedůvěřuje. Tak na druhé straně by to nahrálo zase ve světě tady těm finančníkům v tom, že by se obraceli na BRICS, nikoli na evropské banky. No, takže to je ještě další taková k tomu perlička. My si to omluvíme, to nebude krádež, to bude jenom odklonění zdrojů na patřičné místa a to bude v pořádku, protože když krademe my, tak je to v pohodě. Když kradou ty, který nemáme rádi, tak je to krádež. No jasně, no. Ano, to je ten dvojí metr, který vidíme teda na všem. A který určitě i teda u vás, Moniko. No samozřejmě, jako tady rezonuje vůbec jako taková ta nálada, jako když teda se přesunu teďkonc na italské jakoby prostředí nebo do Itálie, tak například zvýšená kriminalita jako taková, ale zvýšené trestné činy třeba i ze stran mládeže, jo. Teď tady to vypadá taky, že vlastně jsou popuzována ta různá sociální centra, že jo, ty anarchisti, který tam jsou, a podplacený určitě, víme, jak to funguje, že jo, když se dělají nějaké ty protiakce nebo akce, že jo, tak se to zaštítí nějakým názvem, jako například, že je to na pomoc Palestíně, ale je to vlastně organizováno na to, aby tady byl chaos, aby se ukázalo, že ta středopravicová vláda vlastně nic nezvládá, že je to horší, než to bylo, tak dále, tak se organizují tyhle ty různé protesty, kde se samozřejmě rozbíjí majetek, že jo, kde se napadá a kde vlastně tito podpoření studentíci většinou, že jo, mají jako pocit, nebo je jim dán ten pocit, že oni můžou všechno a že se jim nic nestane. Takže tady třeba se řeší momentálně problém, který nastal v Toskánsku, v Píze, kde teda právě na nějaké této nepovolené manifestaci, jakoby že za Palestínu, šli prostě proti policajtům, který tam tvořili ten vlastně takový ten kordon, že jo, a opravdu tam prostě na ně plivali a jakoby napadali nějakým způsobem. No a to, že potom nakonec ty policajti použijou obušky, no tak to potom je právě ten kýžený efekt, který se snažili vyvolat, aby mohli říct, že teda policie jde prostě po studentech jakoby obuškama a že prostě to je ta pravicová vláda, no. Jakoby, jo, že ta středopravice, prostě, že tato, že to se nemohlo přece stát, že jo, když tam byly ty předtím, což samozřejmě není pravda, protože to se dělo vždycky, když na tebe prostě policista ten tam stojí a ty na něj začneš hážet molotovy a já nevím, co všechno možný plivat a tohle, no tak jako policie prostě má jako v demokratickém státě samozřejmě tyhle ty věci jakoby potlačovat. No, ale když víme ještě ke všemu, že to je opravdu už dlouholetá, jak bych to řekla, tradice těch různých progresivistů, že teda organizují tyto nebo podněcují tyto spolky, používají ty sociální centra, ty anarchisty a tak dále k tomu, aby nějakým způsobem ten chaos vyvolávali, že jo, mezi nimi jsou samozřejmě kolikrát i narkomani, že jo, protože sociální centra jsou taková, jaká jsou a jako za dvacku, že jo, nebo za kolik, anebo i z vypatlaný hlavy, manipulovaný, tam prostě tohle to tady působí. Nejhorší na tom je, že se teda potom píše všude možně, že to není jako správný, že teda ta policie
jakoby jde proti vlastním, proti studentům a tak dále a zaomlouvají to. Oni omlouvají ty trestné činy, jo? Ale to omlouvají furt, jo? Tyhle ty Partito Democratico speciálně, že jo? To je na socialisti prostě, to je furt na denním pořádku léta letoucí. A tady právě toho využívají k tomu, aby jako to využili prostě proti tomu této vládě, protože oni se samozřejmě s tím nemůžou vůbec jakoby vyrovnat, jakože tam teď nejsou oni, ano, a že teda ta majorita je prostě jiná. Tak, jasně, tak to je vyvolávání prostě nenávisti, že jo? Vlastně je to vyvolávání se dá říct, třídní nenávisti. A je to, a každý takovejhle nějaký anarchista, kterému prostě se něco třeba stane, nedej bože, jo, že třeba dostane prostě tím pendrekem nebo tohle, no tak to jsou hrdinové, jo. To jsou hrdinové a hned se prostě za ně tady prostě celý mainstream bije. Ano. Dokonce teda bylo dost, abych řekla pravdu, neskutečné, že i třeba ten prezident Mattarella se k tomu vyjádřil, jakože že to jsme to teda jako dopracovali, jo, prostě ano. Teď má máme tady i policii, že jo, která prostě používá ty obušky a takovýhle, což je naprosto neslýchaný teda taky plácnutí a kec, jo, protože tohle to opravdu není normální. Teď policie tady má být jako kvůli pořádku a v těchto případech, neříkám, že někdy se nemůže stát, že někdo jako, jo, je třeba koná tak, jak by mě, ale v těchto případech opravdu já za tou policií určitě stojím, protože u nás v našich, třeba co se týče manifestací ligy, tak policie nám vždycky zajišťovala bezpečný koridor, bezpečný náměstí, jo, chránila nás před anarchisty, takže nemůžu vůbec jako v tomto nic říct. Naopak je šílený to, že teď dokonce i sami děti a studenti, jo, jak jsou zblblí, ano. Tak když vědí, že třeba nějaký jejich spolužák je třeba synem policista, tak je normálně, je šikanujou. Jo. A když je vidějí, tak třeba řekneš, no, tak ty seš, já nevím, tady, ty seš synem fízla, kde jsi nechal obušek, jo, jasně, a takovýhle věci. To víš, a děti? Provokace, to samozřejmě. No, ne, je to vyvolávání je nenávisti chaosu. Ve společnosti, ano. Samozřejmě ano. Chaosu. Na těch lidech se to podepisuje. Konkrétně příklady. Dneska psali o tom, že voják Bundeswehru střílel do lidí, zastřelil 4 lidi. A pár hodin na to se dozví, že ve Štětíně v Polsku najel někdo s autem do davu nebo do lidí a 18 lidí je tam poškozených. Jo? Nevím, jestli jsou přímo mrtví, ale prostě 18 lidí to postihlo. Takže je to tak, já už tady vidím tu zprávu, je tam dokonce 6 dětí z těch 18 a podle té předběžné zprávy byli lidé vážně zraněni. No a řidič samozřejmě z místa nehody ujel, ale prý ho již chytili. Takže jenom na dokreslení toho, té blbé nálady, kterou já jsem dneska začínala pořád, tak vidíš, že vlastně se to děje v celé Evropě. Neříkám v celém světě, asi nějakým způsobem to všude vnímají, ale ta Evropa je opravdu tím velmi zasažená a tady všechno se dělá proto, aby Evropa byla zničena, aby byly Evropané zlikvidováni, aby původní obyvatelstvo v Evropě zaniklo. V rámci takzvaných vyšších ideálů, že jo? Vývozu demokracie a tak dále. Samozřejmě, ano.
Podívejme se na Ukrajinu, jaká tam panuje demokracie, jako co je tam demokratického, jaká demokracie se tam rání, tam veškeré politické strany opoziční jsou zrušený rádia, televize, volby se nebudou konat, protože ano, je údajně teda válečný stav, ale hlavně je tady nechuť a obava z toho, že by Zelenský propad. Já jsem vyprávěla Vladimírovi takový příběh, kdy tedy se reportér ptal dvou Ukrajinek a ptal se jich na to, zda mají rádi Zelenského. A ta jedna se na ně podívala a říká, my ne, ale vy ho máte, vy ho milujete. Takže taková reakce je to bylo perfektní, tady jako lidí, kteří utekli nevidí, před Zelenským sem. Takže to byla to zase jiná reakce, kterou by nám rádi jakoby nějakým způsobem, takhle jsem to myslela, že to byla reakce úplně jiná, než tu, co nám jakoby oni podbízí, že? Ale my s těma lidma se umíme mluvit, speciálně my teda, který jsme měli povinnou ruštinu ve škole, takže i když by oni nemluvili jako my, tak my jim rozumíme, že jo, co si budeme povídat. Ano, určitě a se to hodí. Víme moc dobře, jak oni, co oni mezi sebou si říkají, slyšíme to i v městské hromadní dopravě, já jako kolikrát teda celkem jako se přemáhám, že jo, protože někdy jsou to teda opravdu věci, které je lepší neslyšet, nicméně ano, tyto reakce jsou, tyto reakce opravdu jsou. Moniko, já se ještě vrátím k té pařížské konferenci, kde nedošlo ke shodě. Byly tam jiné hlasy naštěstí, než Francie jako s tím přišla Macron, tak jak jsme se bavili, takže byly tam jiné názory. A trošku vlastně, jak byl Macron potlačen, jo, nebo Evropská unie se neshodla na vysílání vojáků, tak to neznamená, že jako to padlo, že se tomu podřídí. Já tady mám zprávu z Le Monde, kde se píše, že Francie uvažuje o tom, že povolí speciálním a některým dalším jednotkám překročit ukrajinskou hranici. Jo. Oficiálně Paříž přítomnost své armády na Ukrajině popírá. Možné povolení překročit ukrajinskou hranici je podle Mond považováno za prostředek, jak vytvořit pro Rusko strategické dilema. Strategické dilema. Úžasný výraz. To je jako, to je opravdu, tak ho budeme tak dráždit, až prostě ta válka bude. Válka musí být, protože my už to plánujeme desetiletí. Takže několik desetiletí. Co si budeme povídat, Soňo, známe ty francouzské výpady, kolonie, že jo, a tak dále, do Líbie a dělaný chaos ve světě a války a takovýhle věci, takže jako to jsou stejné peníze, stejní aktéři, jako byli za těmi barevnými revolucemi, jak v severní Africe, na východě, blízkém i středním, a v Evropě. To všechno v podstatě je zahrnuté do toho plánu, o kterém jsem mluvila, který už prostě existuje od toho 45. roku minulého století. No, tak a teď mi řekni, jako, jak jako lidé mají dál se veselit a žít, protože je to normální, lidé mají žít, mají se veselit, mají být v pořádku, ale když tady je vytvářena takováhle situace, takovéhle nebezpečí, jak s tímhle tím žít, jako být v klidu? Mě by zajímalo, to nedá se. Jasně, ale jinak, co se týče té války, kdyby byla, tak mě by zajímalo, aby to utáhlo naše zdravotnictví, protože teďka už lékaři si stěžují, že
dneska jsem se dočetl, že pacient má právo na všechno a že když bude zase nějaký ty poplatky ve zdravotnictví, že to automaticky bude znamenat vyšší péči. No my jsme si teďka zažili, jaké to je to placené zdravotnictví, takže když se za něco platíte, tak to vůbec neznamená, že to bude lepší. A když chcete nějakou tu kvalitu, tak si musíte zaplatit a musíte ještě uprosit. A to ještě vůbec nemluvím o tom, v jakém je to zdravotnictví celkovém stavu a jak by to vypadalo, kdyby byl ten mnohými vysněný válečný konflikt. Jak by to zdravotnictví zvládalo? No já říkám, je to vždycky o lidech, protože v tom zdravotnictví se opravdu setkáte s celým rejstříkem těch různých přístupů k pacientu od skutečně profesionálních a super sestřiček a opravdu lidí, kteří se obětují, skutečně obětují pro ty pacienty, až potom o další příčku, kdy teda narazíte na takový nezájem, že když chcete prášky, tak si prostě musíte zajít až do sesterny a oni vám, se vám ani nevěnují, protože tam mají nějakou zábavu. Staniční sestra tam zřejmě nefunguje, takže si řeknete o prášek a říkám, a dejte mi ho přímo do pusy, protože byste se ho teda taky nemusela dočkat. Jo? Takže tímto způsobem, no a odkráčíte s práškem v puse a víte, že ho máte. Takže i tohle to je přístup k pacientům v našem zdravotnictví. Jsou to opravdu extrémy, vždycky záleží na lidech, ono v každé době záleží skutečně na lidech, jo, protože v každé době prostě narazíte na skvělý lidi, ale taky prostě na hajzly. Takže je to, ale všechno je to v podstatě vyostřené, chaotické, jako nevím, jak se to bude dál vyvíjet. Máš pravdu a já ti odpovím zase z jiného hlediska, co jsi se ptala teda na to, jak lidi vlastně mají vůbec jako žít, ano, v klidu a dál. Jako ono to nejde, protože samozřejmě toto všechno má svoje následky a důsledky. A tady už já nevím za jako ceny, to zdražování vůbec i základních potravin a energií, tak to zasáhlo naprosto všechny lidi. Zrovna ten týden mi plakala kamarádka do telefonu, protože jí přišlo na zaplacení plynu o 60% víc za to období, než platila kdykoliv předtím, že jo, aniž by teda změnila svoje návyky. Ano, jasně. Takže jo, a další. Opravdu, jako vy vidíte, že vy platíte furt stejně za míň a míň a míň věcí, které si naložíte do toho vozíku. Jo? Takže jak žít v klidu, když vlastně byste vypli televizi, nepodívali jste se na zprávy, nečetli byste zprávy, ale jíst musíte a platit energie musíte. Takže vás to stejně každodenně furt stále zasahuje. Takže ono to opravdu moc nejde jako žít v klidu a dělat jako že nic. Jasně, a jako v podstatě lidi, kteří se dívají na televizi a důvěřují tady tomu systému, tak relativně můžou být ve větším klidu, ale ono jako štěstí přije připraveným. To je nutno také říct, protože lidé, kteří jaksi si vůbec nepřipouštějí, že by mohli nebo byli nuceni změnit svůj životní styl, že by někde se klepali ve sklepě strachem z toho, co kde spadne, což teda jako generace našich rodičů ty to zažili, takže my to známe z vyprávění, jo, ale ty další generace v podstatě my jako ta poválečná generace, jako my máme akorát ty vzpomínky, co nám vyprávěli rodiče, ale tady vůbec jako lidé tady jako mladí si to vůbec nedokážou představit. Už jsem o tom dneska mluvila, že jako je to něco děsného a musíte mít velký štěstí, aby náhodou tam, kde jste, tak aby tam něco nepřeletělo. Jo. To opravdu musíte mít kliku. Jo, tady, a stejně, jako stejně je to zajímavé, že když jsou teda tak spokojení, jak může být spokojený?
když průměrně, dejme tomu, když nebydlej u rodičů, tak platí třeba ty nájmy, že, protože to je dneska prej moderní a trendy, protože něco vlastně, to je to vlastně akorát ty dezoláti, že jo, většinou. No tak jako, jak může být spokojený, když vydělává třeba 25 tisíc on a 14 tisíc dá za nájem. Martina, no. Třeba ho živí rodiče. Třeba ho živí rodiče. A bydlí u rodičů a vlastně mu tady to všechno financují, takže ale se nemusí starat, ale ono všeho do času, že jo? Ale pozor, pozor, někteří takový ty celebrity jako youtubeři, kteří furt něco testují a dostávají od firem, tak potom, když někde mluví, tak říkají, no ale já si nemůžu koupit to, co testuji, já jsem rád, že sotva vyjdu a tohleto, já sice jezdím po světě, ale to platí můj zaměstnavatel a já, když vlastně potom přijdu domů, no tak jsem rád, že to uplatím, jo. Takže oni na jednu stranu ukazují ty pozvátka, ale potom, když by se člověk ptal skutečně, jak jsou oni vlastně ekonomicky činní, co si můžou dovolit, tak je to velmi slabé, že jo. No tak je jiná doba, prostě je svět otevřený, takže spousta lidí teda také odjíždí z republiky a podnikají ve světě a zařídili se úplně jiný styl života, jaký dřív neexistoval. No jo, ale to zase znamená to, že taky jsou vykořeněný, protože to nezajímá. Ale nemají, nezaložejí rodinu a nebudou mít takové kořeny, zvláště pak jejich děti, tady vlastně k tomu, tady k té zemi. Jako to, takové to národní myšlení, to vlastně to jako je úplně teďka eliminováno. Počínaje školou a počínaje i možná i tím, že rodiče k tomu vůbec nevedou. Prostě jsme konzumní společnost a ten konzum především jako hlavní mít teda plný koryto. Je pravda, že hlupákům tahleta doba nevadí. Že oni řeknou, no tak nějak, no, abys to řešil. No. Ale spoustě lidí to vyhovuje. No, jo? To tak, v podstatě nemyslet a jenom no, vlastně tak, no. takhle vlastně to řekla, přežívat, ale v takové nevědomosti, jo, mě to tak připomíná nejvíc prostě jako farmu zvířat. No. Ano, to jsi to řekla, to jsem chtěla říct. Přesně ta myšlenka mě napadla, Soňo. Opravdu. A musím dát zapravdu ještě Martinovi, že těch názorů okolo sebe, jakože vlastně by, že my co vlastníme něco, že jsme materialisti a že tím jsme prostě ukotvený, jako, že jsme prostě úplně jakoby zastavený a že tím, zaseklý. Že vlastně, když to nezaseklí, ano, a upozaděný, že vlastně oni si můžou ze dne na den myslet, že teď budou pracovat do Anglie a do Ameriky a nemají s tím problémy. Oni jsou volní, oni mají tu svobodu, jo, ano. Prostě. A my jsme prostě ty zaprdění jako ano. Konzervy. Jo? Oni se narodili tak. Proto, aby si užívali. No. Jako to je tak. Jejich taková jako vize budoucnosti, my si budeme užívat, jo. No. No, tak jako používat si můžeš nějakou dobu, že jo, pak člověk z toho vypadne, zestárne a co jim zbyde? Prázdnej klín, nic. V podstatě možná pár fotek nebo nějakých kde videí, byli, že jo. Kde byli a tím se můžou krmit teda až do skonání. No, jako žádná hodnota to není, kterou by přinesli, protože všichni chtějí hodnoty pro sebe. To je ten problém, jo, ale něco vytvořit pro druhýho, někomu pomoct, někoho prostě, o někoho se postarat, tak jako myslet na ty druhý taky. To ne, no tak. To je, vlastně to je špatně, že jo. Dneska. Protože to jsme, my jsme v té společnosti plný jako jednotlivců, jo, individualita, jenže oni nakonec z toho individualismu vylejzají individuál. A ženský teďka řeší na YouTube ty toxické vztahy. A to je vždycky zajímavé, že oni tak jako řeknou, že můj partner, ale nikdy vlastně nic neřeknou konkrétního, co se stalo, řeknou nějakou obecnou kostru, aby to takzvaně něco neodhalilo a řeknou, no ale oni byli toxický a já jsem teda byla čistá, ale to, že třeba ta vina je i na jejich straně, to ne,
Vždycky jsou to jenom ty oběti. A ano, jenom bohužel, ten úhel pohledu já. Vždycky, a bohužel i mezi takzvanýma vlastencema některé ženy říkají, no ty ženský jsou všichni milující a ty chlapy všichni jsou prostě jenom na ten sex a tohleto a nikdo je vlastně méně slušný, ale my ženy jsme vždycky byli slušní, milující, co bychom udělali pro každýho nezištně. Já mám zlaté srdce, říkala jedna youtuberka. Ano. Ono to není vidět, ale já mám zlaté srdce. No, ano. No, jasně. Takže končíme zlatým srdcem, které je skryté. No, tak doufám, že by mohlo taky někdy jako něco pozitivního pro druhý udělat. Ale ne jenom čistě pro svůj zisk, který vlastně tady zatím já vidím. Tak no, my jsme se dostali vlastně do poloviny pořadu. Uděláme teďka přestávku, 15 minutek si od nás odpočinete a můžete se těšit, že se na vás zase za 4 hodinky přijdeme podívat. Tak, my si tady dáme od pana Nohavici vlaštovku leď, pak si dáme ještě nějaké další věci i ze zahraničí. Něco taky z toho hrozné, z té hrozné země, ze které se nesmí, o které se nesmí mluvit, že jo, ten Voldemort. To je no, ano. No a já si myslím, že to bude zajímavý. Takže... No, my jsme vlastně v takovém science fiction, bohužel, ale dotýká se nás to nějakým způsobem. To, co jsme si dřív říkali, že ve filmech, že to jsou jenom ty americké filmy, to není možné, no, aby někdy se něco takového ve skutečnosti stalo. Jo. To by přece lidi a všeho. Že jo? Ne, ne, tak, no. To jako... Tak to tady máme. S tím, že bohužel není ta velká část lidí, která by prostě jim to vadilo a něco pochopilo. S tím udělala. To je ten rozdíl velký. Mm-hmm. No. Tak jo, tak Martine, pust to tam a za chvíli jsme tady zase zpátky. Jsme zpátky v druhé polovině pořadu, přerušili jsme Shakiru, naší oblíbenkyni. Ne, to není Shakira. To nebylo, ale bylo to písnička. Takže to bylo Cranberries Zombie. No je to taková ta zombie dnešního střihu, že jo, mm-hmm. Euroatlantická, tak proto tohle. Ale tuhle písničku zpívá i Shakira. Myslím, že jo. No, ale... má ji v repertoáru. To je jedno, to nebudem teď řešit. Teď budeme řešit jiné věci a já volám Itálii Moniku Piloni. Moniko, seš na drátě? Ano, jsem tady připravená. No, to je skvělý. My jsme se v té první části našeho pořadu bavili o tom, že váš prezident Mattarella, že vlastně podpořil protestující studentíky a hlavně je tak jako poštvával proti policii. A já si myslím, že teda prezident by měl být nadstranický, měl by být jaksi nad tím děním a měl by hlavně reprezentovat Itálii. On teda tímto způsobem vlastně takhle se angažuje v politice a hlavně ukazuje, komu fandí a komu ne. To není úplně tak jako moudré. Co ty si myslíš, Moniko? No, jako určitě, jako toto byl velice špatný výrok a je to absolutně... jako nemám slov, aby to nebylo nějak jako, abych neužila silných slov sám Matteo Salvini po tom, co se vyjádřil Mattarella, řekl, že jeho slova se je lepší číst, ale nekomentovat. Jo? Mm-hmm. Takže tam řekl všechno, jako, že se musí číst, ale nekomentovat, protože tam samozřejmě řekl v této odpovědi úplně všechno. Jo, že to se prostě nedá komentovat. Ne, to ne, protože problém, on jde proti problém, vlastně té vládnoucí koalici de facto. Ano, přesně tak, ale ten problém, jako, který jsem já třeba dala jako příklad, že to byly, že se použily obušky na tyhle ty demonstranty, který si dovolávali a tohle tady jsou ještě mnohem významnější jakoby věci, které se staly například před dvěma dny nebo třema dny, teď nevím, prostě tento týden se to stalo v Turíně, kdy skupina anarchistů zaútočila na
policejní auto, které vezlo zločince na policejní stanici, jo, aby zahájilo procedury deportace. Tam se prostě tyhle ty lidi jako snažili osvobodit delinquenta ze zahraničí, jo. Schromáždili se tam pod turínskými policejními úřady, pokusili se výbuchem solidarity svého přítele vyrvat ze spáru agentů, asi takhle, když bych to měla barvitě popsat, jako co to je, tohle to prostě není možný, no tak opravdu teda těmhletem lidem, ať je to, kdo je to, tak ty prostě nikdo přece nemůže nikoho takového jakoby chránit, jako chráněnce nějakého. To jsou prostě zločinci sami o sobě v tu chvíli, kdy zasahují proti spravedlnosti, jo. To jako, to tady jsou tyhle ty ženský, co mluví tam, nebo patriarchátu, feminismus a tak dále a trestání násilnických mužů, jo. O tom je plný prostě, to jsou média, že jo, všechno se to prostě takhle, jo, ale jako ty sociální centra, jako to jsou prostě anarchisti a jako je to prostě všechno na levici, jo? Je to nalevo, prostě v té Itálii se to ještě takhle dá jakoby třídit, protože tam jako mají opravdu mnoho společných jakoby jmenovatelů právě všichni, co jsou nalevo, jo? Takže tam se to ještě dá, ale když tamhle pak se jde vlastně konat spravedlnost, tak člověka, cizince, který byl odsouzen za hromadné znásilnění, jo, tak teď prostě se tam jakoby najednou bude osvobozovat takovejhle člověk. Jako to je tak strašně závažná záležitost, že to nemá obdoby. Jo, tak jako výrok Mattarelli, tak tyto akce, které jsou samozřejmě všechny jakoby omlouvaná právě těmi progresivisty, levičáky, socialisty, řekněme si jim, jak chceme, ale jako o čem se tady povídáme, to téma, které prostě tady je furt v novinách, že jo, ochránit ženy a jako proti znásilňování a tak dále. Domácí a najednou násilí. Se tam domácí násilí a najednou prostě výtržníci jako toho 31-letýho kriminálníka definují jako našeho soudruha, našeho přítele, aby jakože zkoušeli všechno možné, aby překazili jeho převoz, že jo, do toho vlastně centra, zadržovací vazby, nebo kam to ho prostě vezli, že jo, no a takhle se o tom prostě mezi nima mluví. Ano. Jako to je opravdu naprostý skandál. No. Je to tak, je to skandál. Teda, no a jako jo, a teď prostě byl zraněný policista, že jo. Ty záběry obvolali samozřejmě Itálii a vyvolali prostě nějaký teda rozhořčení, ale opravdu malý a ne teda tak stejný, jako když teda ty obušky, jako jak působily na ty studenty v té Píze, no a tady teda se uráčil Sergio Mattarella zatelefonovat ministru Piantedosimu, aby vyjádřil teda solidaritu, jo, no tak jako opravdu. Je to komedie akorát. Je to docela komedie, trapná. Trapná. A nebezpečná, protože no, jako tady nemůžeme mluvit o žádný jako teda demokracii jako takový. Tady už je to opravdu anarchie jako taková, chaos a je to všechno řízený, protože tohle to prostě opravdu je podmiňovaný, že jo, to není prostě jen tak, je to opravdu strašně moc. Každý den, když se podíváte do novin italských, tak tam furt jsou nějaký případy prostě buď teda kriminality ze stran migrantů, nebo anarchisti, nebo prostě bohužel i teda třeba nějaký to domácí násilí, ale právě proto
že tady jako se mluví třeba o tom domácím násilí, nebo že se teda mají chránit ty ženy, tak jako nechápu, proč tam ty hromádky prostě blbečků jako jdou osvobozovat svého kamaráda, který prostě je hromadně vlastně násilný. Že? Ano. Moniko, já bych řekla, že když otevřeš noviny, tak už to nejsou normálně zprávy, které dávají informace třeba z celého světa, ale že je to de facto aktivismus. Černá aktivismus a černá kronika dohromady. Černá kronika, jo, jo? Ano. Takže takhle. A já teď ale už to nechám tohle a zeptám se tě, mám tady jeden dotaz. V Itálii mohou být hejtmané zvoleni pouze na dvě období. A teď se o tom tam diskutuje. Jak to vlastně je? Ty máš přehled z Legu, se všech představitel tady. Ano, na dvě tady. Období, to pouze dvě období ano. A teď se samozřejmě jednalo o tom, je to právě z Ligy, že jo, přišel ten návrh, aby teda se to období jakoby povolilo i třeba na to třetí období, jo, což samozřejmě teda se nějakým způsobem nesetkává s konsenzusem, protože tam si jako dělá speciálně, teď se o tom hodně mluví, jako že Fratelli d'Italia si dělají zálusk na Veneto. Jo? To si v životě nedokážu představit, že by někdo z centrální prostě týhletý jakoby ze strany, která není jako původem tady, co se týče Veneta jako taková, která působí úplně jinak, než ty teda vlastně Benátčané, že jo, jako kraje, nebo kraje Benátek, že jo, jako Veneto, že jo, to je benátský kraj, tak než by teda jako, než jsou teda ty tradice a postoje a tak dále, já k tomu ještě přidám, že dokavať prostě nevznikla tato středopravicová koalice, nebo středopravicová vláda, ne koalice, protože i když byla koalice, tak vlastně Giorgia Meloni byla proti fiskální autonomii Veneta, Lombardie. A, jo, takže teďkon jakoby nějakým způsobem to teda skrouhla, jako předělalo se to, jo, ale kdyby nemusela, tak ona by tu autonomii vůbec nedávala, že jo, ale samozřejmě v něčem povolit musela. Ano, ona je centralistka. Vládě, ona je centralistka, že jo, v Itálii ten centralismus není dobrý, protože je to velice rozdílná země, že jo, má mnoho různých specifických prvků, ať už se týče teda i vlastně geologického geologické záležitosti, že jo, nejde to prostě stejně dělat jako v Alpách, tak jako třeba tamhle, já nevím, na jihu, že jo, jo. Jo, to třeba zrovna Česká republika nemá, že jo, Česká republika je velká, jako jeden kraj, jeden jediný kraj jako Lombardie, jo, takže tam je to úplně o něčem jiným, jsou tady i jiný samozřejmě aspekty, že je to spojení vlastně království, republik, národů, který stejně i dnes rozdílně mluvěj a jinak myslej, že jo, a tak dále. Prostě není to, je to specifikum. Itálie je opravdu jedno obrovský specifikum. Hmm. Takže tady prostě jde o to, že na to třetí období nechtěj teda to povolit, protože samozřejmě tady jako nakonec se ukázalo, že jako furt ještě by byl jakoby nejlepší pro to Veneto ten Zája, který teda jako co se týče administrátora, jo, ten to opravdu dělal úplně nejlíp, no, jako ty různý fondy, že jo, a tak dále, prostě. A on je taková jistota pro ty lidi tam. On je jistota, ano, on je jistota, samozřejmě nikdo není neomylný, že jo. Já jsem měla určitý výhrady k jeho komunikaci mediální v tom minulém období, ale co se týče jako pořádku a čísel a tak dále, tak tam to on opravdu jako ten kraj vede jako nejlíp ze všech vlastně hejtmanů, který vůbec v té Itálii jsou. Ano, takže to určitě.
No, takže to je problém. Teď samozřejmě probíhají ještě takový jakoby dost zvláštní, jak bych to řekla, je taková tíseň, taková zvláštní jakoby nálada, protože teď byly krajské volby na Sardinii. Ano. No a tam teda Giorgia Meloni i jako dokonce takovým způsobem, jako že došlo i k hádkám, jako takovým, nebo dohadům silnějším, si chtěla prosadit stůj prostě svého kandidáta, aby to byl kandidát z Fratelli d'Italia. Doteď tam byl kandidát, doteď tam byl vlastně prezident nebo hejtman kraje, byl teda, který je spojený s Ligou. Ano. No, ale ona prostě si tam chtěla prosadit svého na Just, takže tam opravdu to bylo už i před těma volbama, to bylo hodně, hodně takové chaotické. Nakonec teda si prosadila toho svého kandidáta, který je to starosta z Cagliari, ale je to člověk, který je nenáviděný z velké části. Ano. Je to člověk velice arrogantní. Mm-hmm. Je to člověk, který opravdu za to své období, co se týče starostování teda, tak jako ten tam taky proved blbostí víc než dost a lidi ho nemají rádi, jo? Ano. No, opravdu ona má v tomhletom takovou tu... Tak podle toho to dopadlo, že jo? Podle toho no, to taky dopadlo. Ale ano, ona je specialistka na to, aby vybrala někoho úplně blbě, jo? V tomhletom. Ona nemá jako tu citlivost, že jo? To bylo i s tím Římem, že jo? A tak dále. No, nicméně to tak dopadlo, ano. Středopravice, když se to tak vezme, vlastně získala více než středolevice, jo? Protože tam se prostě vždycky ty jakoby levicáci, to znamená progresivisté a tak dále, dávají dohromady, ale tady na té Sardinii šli na jistotu. Mm. Šli na jistotu, proto udělali pakt prostě i s pěti hvězdama. Ano. Proč? Protože věděli, že na Sardinii je velká nezaměstnanost a lidi prostě volí to, aby dostali vlastně nějakou tu asistenci, že jo, a ty hvězdičky protlačily ten nepodmíněný příjem, který vlastně byl mnohokrát zneužit, že jo, a tak dále. No prostě chaos, nicméně lidi prostě potom jdou, no, že jo, po tomhletom. To na tom slyšej, na peníze. Oni na to slyšej, na jihu, na to speciálně slyšej, to je na celém jihu, jako jo. No takže tím, že oni šli vlastně spolu, Partito Democratico a všechny tato prostě jakoby skvadra. A tím, že oni vzali k sobě i těch pět hvězd, tak tam si pojistili samozřejmě některé ty hlasy, že jo, navíc. Ano. A dopadlo to. Ale pozor, když by se počítali jenom hlasy jakože politickým stranám, takže středopravice by vyhrála nad středolevicí, jo, když to tak řeknu. Ano. Ale potom tam existuje ještě systém, říká se tomu voto disjunto, jako zvlášť. To znamená, že ještě jakoby hlasy přímo těm dvěma kandidátům. Teď mluvím o dvou kandidátech, který mezi sebou nejvíc jakoby bojovali, že jo? Jo, takže tam ty hlasy navíc se přičítají. A tady se stalo to, že ten starosta z Cagliari, ten, co je z Fratelli d'Italia, tedy z neoblíbený, přímo oblastně nenáviděný, což je normálně jasný, stačí se zeptat několika skupin lidí, že jo, tak to je úplně jednoduchý to zjistit, i kdyby to nikdo nevěděl a šel potom pídil se, tak se to dozví velice brzy, což teda jako zřejmě Melounová neudělala, nebo to ignorovala, hlavně, že bude prostě po jejím. A ten dostal mnohem míň hlasů, nebo dostal míň hlasů, než teda ta vlastně levicová
levicová figurka, teda ta paní, která to teda vyhrála, protože se to přičetlo vlastně a převýšilo to teda jako celkový v celku počet. Vlastně. O málo. Jo, takže, ale převýšilo, tam není žádná balotáž, prostě tam jako, kdo má víc, kdyby to bylo o setinu, tak prostě vyhrál, jo, v tomhle případě. No, a teďkon Giorgia Meloni obvinuje jakoby Salviniho a Ligu, že naschvál prostě nenapsali toho kandidáta, jako jo, což je úplná blbost, ano, protože tak to prostě není. Naopak, já jsem se dozvěděla, že mnoho lidí jakoby volí třeba jenom, že nezaškrtne stranu, ale napíše třeba toho kandidáta jenom, jo. A vím v několika případech, protože já jsem na Sardinii bydlela, že jo, mám tam že jo, část rodiny ze strany mýho syna, že jo. A takže já jsem se samozřejmě pozeptala v jednom chatu ze Sardinie, jako jak to ty lidi vidí. A tam jsem se dozvěděla, protože to není politický chat, tam je všechno možný, tam se mluví jenom o věcech prostě denního jakoby pořádku a tak dále. Tak tam mě bylo odpovězeno, že mnoho těch socanů z PD jako nedokázalo přenést přes srdce, jako že by mělo být spojováno jako s pěti hvězdama. Ano. Ale chtěli tam mít samozřejmě svýho kandidáta, takže jsou lidi, kteří z jejich naopak strany teda volili jenom jméno navíc, jo. Mm-hmm. Takže jako takový ty, co ona si přemýšlí, tak to teda nebylo, nehledě na to, že ať je tam pod tím, co je pod tím, ten kandidát byl naprosto špatně zvolený. Jasně. Takže spousta lidí mluví o tom i jako novinářů, který nejsou vůbec jakoby nějakým způsobem třeba nestraníci, jako, který jsou třeba spíš jako proti těm progresivistům, ale i oni se vyjádřili teda v tom smyslu, že teda tam prosadila opravdu špatného člověka a že doufají teda, že se poučí, protože samozřejmě příští regionální volby hned tady vlastně v březnu jsou v kraji Abruzzo, jo. Ano. Takže no, uvidíme, tak jak se to všechno vyvrbí. Moniko, já jenom ti řeknu tolik, ona je, Meloni, už de facto odtržená od nějaké regionální politiky. Ona to vlastně zná jenom z doslechu, to už prozná, není přímo v té praxi, jo, už prostě někde úplně jinde a také její rozhodnutí podle toho vypadají. Tak to je jenom můj názor na to. No. Určitě, ale ona neměla nikdy šťastnou ruku jako na kandidáty. Ona opravdu všechno vidí z úplně jiného úhlu, jak ty říkáš. Jo? Tam jsou spíš teda ty, jak vidíme v praxi, zájmy spíš teda někde s kamarádkou Lejnovou, že jo? Teď je to jedna stejná pakáž, no. Jako, podívej se na Macrona, že jo, tyhle ty Petr Fiala, to je jedno a to samý hnízdo. Macron by chtěl harašit se zbraněma, když tamhle už neovládá půlku Francie, protože tam má ty migroše, jo, aby se mu taky nestalo, že k těm jaderným hlavicím se jednou nedostane, když tam budou mít ty migranti, ty no-go zóny. No, ale Meloni nemá úplně stejně nakročeno. Naprosto stejný. No. To je stejný příběh, jako je u Macrona. Jo, a navíc se to vem ty jeho imperiální choutky a dále kolonialistický choutky. Dostal teď přes prsty od spousta zemí v Africe. Já vždycky to tady o tom mluvím, že vlastně francouzská banka emituje africký frank, západoafrický frank, to všechno prostě jde přes francouzskou banku a vzhledem tomu, že státy africký se osamostatňují, mají tam velký úspěch, původně teda Wagnerovi vojáci tam, jo, dělali pořádek v Mali a i teď
ty státy, které se poučily z toho, že Francie tam měla vojáky, měla tam základny a tak dále, a hlídali si svůj majetek, ale vůbec vlastně neřešili ten problém tak, jak měli, tak byli domluveni s vládou, takže budou vlastně potírat tam ty muslimský gengy, které tam řádily a které zabíjely obyvatelstvo, tak vlastně k ničemu tam to nevedlo, že by se situace zlepšila. No až potom teda po tom zásahu těch Wagnerovců, které nejdříve obvinovali úplně sprostě a oni tam sami páchali nějaké zločiny a snažili se to hodit teda na ty vojáky. Nicméně obyvatelstvo, jako ty lidi to viděli, že vlastně tady jim pomáhají Wagnerovci a tak ty ostatní státy mají ten zájem úplně stejný, aby tam teda to vojsko, které tam je, a ty vojáci, aby tam udělali nějaký pořádek, jo, a nedocházelo tam k takým excesům, jako třeba teda v Mali. A tak se to rozkřiklo, že jo, jako ta pověst Francie utrpěla v Africe. A také je to vidět a hlavně to bude vidět potom i na příjmech, protože dá se říct, že Afrika, říkalo se francouzská Afrika, že tu Francii vydržuje, jo, díky svému bohatství, že oni teda prostě z toho kořistili. A to je ten kolonialismus, který prostě já vidím u těch západních států, že se nezměnil nikterak, jo, že tam vlastně je pořád ta tendence kolonizovat. Oni kolonizují, co mohou. A i ta východní Evropa v podstatě takhle na ní nahlížejí, jako na ty lidi, kteří tam žijou, že je to něco méně cenného, oni se povyšují stále a dívají se na východoevropany jako na lidi druhé kategorie. Můžeme to pozorovat i třeba na potravinách, že jo, tady jako ta horší kvalita, to jim stačí. Prostě to je taková typická ukázka toho pohrdání vlastně s obyvateli, které jsou podle nich na nižším stupni, než jsou oni. Takže no, to vyvyšování v té Francii, to tam je, no a je to teda v celém západě. Země, které kolonizovaly, se de facto chovají stejným způsobem stále. O to uvažování tam je takovéhle. A nevím, jestli někdy možná výměnou obyvatelstva třeba ve Francii, že k tomu dojde. Ale nevím, to je všechno otázka času. Ale dobře, co s lidma, který vědí, jak to funguje, vědí, kdo nám škodí, nemají ho rádi, jsou takový, svedou kde co možný, všechno do té hlavy narvou toho, co kdo řekne, jaký vlastenec vykřikne. No a pak přijdou volby a oni řeknou, já tam nejdu, to je volby, to nefunguje. A pak tam, nebo přijdou a řeknou, hele, ale já tam té straně to SPD, to tam nedám. To přesně, já oni, nějakou novou ano, stranu oni chci. Oni lžou. Jako SPD lže. SPD jo, lže. A já říkám, a co jako, a co je tedy? Tak mi řekni nějaký fakt, jo. Nikdo vám žádný fakt neřekne. Možná nějaké pomluvy. No, a ještě ti řeknou, no, ale vy neříkáte pravdu. Nikdy neřeknou žádný fakt. Nikdy, jo. No. Ale prostě ty emoce tam v nich, protože někde slyšeli nějakýho Volného, který vystoupil. Který vystoupil naproti proudu pana Hájka, tak proto přesně řekl lidem to, co chtějí slyšet, to na ně funguje. Takže až budou volby, tak lidé udělají přesně to samou chybu, kterou udělali v minulých a předminulých a předtím volbách a budou volit nikoliv rozumem. A my už jsme to tady probírali, že je třeba volit stranu, která zaprvé stojí pevně v kramflecích a nikdy svůj program jaksi nepoškodila nebo nesešla z něj. Drží tu lajnu. Je to tak? Tak mi řekněte, kdo má lepší program, než má SPD? Dobře. Jako, kdo? Já teda... Jo, kdo má šanci se do parlamentu dostat? A měl by takovouhle
úžasnou vizi z budoucnosti. No nikdo. Může mi potom někdo říct z těch voličů, jak teda plánujete, když teda zase zahodíte ty hlasy, jak potom budete žít, jak budete zvládat ty finanční náklady, když to zase bude ta pětikoalice? No ne, Martine, dostanou se lidi do ještě horší situace, protože udělají stejnou chybu a mě jako čím déle seš vlastně u té politiky, sleduješ to a vidíš, že lidé nejsou schopní se domluvit, protože tady vlastně je ten individualismus. Ano. A každý si o sobě myslí, že jeho názor je ten nejlepší na světě. A je to na základě, na bázi jeho pocitu. To je ta chyba. Mně se taky líbí, když někdo něco řekne. Takového pěkného od srdce. A nazve to správnými slovy a velmi kreativně. Mně se to taky líbí. Ale já se zeptám, co za tím člověkem je? A co vidím? Jako třeba rozhádaný všichni lidi kolem něj. Není schopen spolupracovat s druhýma. Jo. A nebo celou dobu spí a pak vidíte, že zase tady šance budou volby, tak začne křičet, držet mikrofon, trhají ho od něj, jo, dělá, prostě se takhle zviditelní. A k čemu to je? K tomu, aby se pak dostala k vládě pětikoalice. No ale je tu ten efekt pro všechny, pro třeba pro pana Vandase, že vlastně se udělá nějaká strana, nějaká pětikoalice, vyberou se od lidí nějaký peníze, nikam se nedostaneme, ale přesto my jsme dostali peníze, takže za 4 roky to zkusíme opět, řekneme, uděláme, začínám ta básnička a zase budeme vybírat peníze nikdo. A pak zase se nikam nedostaneme, tak řekneme, no co, no nic, tak půjdeme dál a takhle to bude prostě pokračovat. Ale jo, a nikdo nemá za ně zodpovědnost. No. Prostě to vidíme u našich politiků také. Odsouhlasí cokoliv, co se nám nelíbí, ale oni nenesou za tu zkázu žádnou zodpovědnost. Jim skončí volební období a nazdar, po mně prostě potopa. Takže takovýmhle způsobem tady nemají politici žádnou zodpovědnost politickou, na kterou se můžou vykašlat. Jo? Ne. Ale nemají hmotnou. Není tady odvolatelnost politiků. A mluví o tom třeba pan Štěpán, velice moudrý, vzdělaný, fundovaný člověk. Jo? Ale já si myslím, že právě tyto chytří lidé by se měli zamyslet a podpořit jedinou možnou věc, která politickou stranou udělat tady tu rozumnou věc. A já vím, že on třeba nemá ambice a tak dále. Je to odborník, já se ho nesmírně vážím. Ale předpokládám, že tak, jak se budou blížit volby do parlamentu, takže tady ty lidé prostě prozřou. No jo, no to nebudou mít nikdy tak silné uskupení, aby mohli prorazit v parlamentu. I když by to bylo dobré, kdyby se tam dostali, ale prostě tu sílu, to know-how, ty peníze na to, ten systém, bohužel teda já tady nevidím nikoho, a hlavně ještě držet lajnu svého programu a být si za to, nesit tu kůži. Jsou tady, já teď budu říkat Jindřicha Reichla, velice chytrý člověk, jo. No, určitě to je platný, když nepotřebuje, já nevím, jak bych to řekla, aby mu lidé posílali peníze, aby přežil. Jo. On je dobře situovaný, on je vzdělaný, umí dobře mluvit, no ale pak prostě udělá takovou chybu, podle mě chybu. Podle něj asi si myslí, že to výhra, ale veme si tam Socana, který je docela dost jako známý tím, že to je člověk, který jel x funkcí a který byl v té politice, kdy se to teda otáčelo jako sociální demokracie na tomhle stavu, který tady je, nese zodpovědnost. Byli ve vládě. A tak jako takového člověka z takový profláknutý strany, která má ve svém programu podporu nového světového řádu. No tak tohle to takovouhle, já to považuji za fatální chybu, kterou pan Reichl udělal. A také ztratil, tak jak to sleduji, důvěru spousty svých fanoušků a příznivců. Tak jako
No. A kdo tady je ještě další, kdo by dokázal tu sílu dát dohromady? Prostě tolik skupin, tolik není. To už potom jsou tady jenom takové malé ostrůvky, jo? Skupinky. A ti lidé, kteří tam jsou v těch skupinách, si neuvědomují, že to jsou jenom malé kapičky. To je takové mrholení, které nemůže ovlivnit volby. Ale teď, když vznikl nějaký subjekt, tak já nevidím, že by prostě ta jeho skupina, někteří ano, jako snaží se, ale většinou vlastně ani vlastně ty lidé, kteří tam houfně píší, tak když se potom jde o nějakou propagaci, tak já nevidím, že by se oni prostě servali. Oni přijdou na ten stream, poslechnou si to, zatleskají se a jde se dál, jo, prostě co by jsme se starali. Takže ani tito lidé nejsou schopní prostě vygenerovat nějaké větší úsilí, protože se to prostě nenosí. Já si to poslechnu, řeknu dobře, ale zavřu to a tím to pro mě skončí. To není skutečně jako třeba ve 30. letech, kdy tam třeba byli ještě ty komunisti, kdy ještě nějakým způsobem za první republiky to skutečně ty lidi táhli, že prostě prosazovali všechno. Ne, dneska prostě ty lidi jsou, bohužel, neříkám Martina, všichni. Ale to byla jiná sociální situace. Ano, to je pravda, ale dneska ty lidi jsou tak jako líní, co já bych něco nikam dával, protože by mě někdo mohl vynadat. Tak já prostě počkám a uvidím, jestli teda se to nějak nahromadí a možná bych potom něco udělal, nejlépe, když z toho něco budu mít já osobně. Ale do té doby, dokud prostě lidé budou, se říká, budou mít co dát svým dětem, i když těch dětí ubývá, ale tak se proti tomu nepostaví. Když se podíváme na francouzskou revoluci, tak to byl hladomor, který zvedl ten národ až k revoluci, která teda otázkou je, jestli byla takovým přínosem nebo ne, ale to nebudeme teď řešit. Takže je potřeba k tomu, aby se něco zvedlo, aby tady byla jiná situace. A hlavně lidem, jak známo, je potřeba dát takový ty hry. A oni mají ty hry. A ještě krásně se ty lidi tím manipulují. Mají televizi, teď mají ten svůj oltář. Zatímco dřív měli Boha, tak teď mají televizi a ta jim stačí. No. Ale samozřejmě, že morálce to nepřidá. No, zajímavé, že když tady takové jako ty spousta těch žen, říkám, že ty nepatří do rodiny Svobodného rádia, ale když tady člověk něco řekne, tak oni většinou reagují žensky. A jak to, že jste si to dovolil říct, to už tady prosím vás nikdy neříkejte. Já vám to nařizuju. A takovýhle věci, já nevím, mně to přijde, že spousta žen bohužel to jaksi nezvládá. A čím je to horší, tak tím vlastně ty útoky jsou čím dál tím větší. No protože ta situace není úplně normální. Je teď taková doba, která nikdy nebyla, nemáme tady žádné vzory, ale když teda už jsme u těch vzorů, tak já ještě tady jenom lehce zmíním docela zajímavou věc, a sice to, co řekl papež Bergoglio, co řekl, a sice, že genderová ideologie je nejošklivější nebezpečí naší doby. Tak to jsou slova papeže. Papež označil takzvanou gender ideologii za nejošklivější nebezpečí. Řekl to v pátek, když mluvil k účastníkům konference ve Vatikánu. Pokračuji ještě, ty jeho slova zněly, je velmi důležité, že se toto setkání koná, toto setkání mezi muži a ženami, protože nejošklivější nebezpečí je dnes genderová ideologie, která ruší rozdíly, řekl papež účastníkům konference nazvané Muž, žena, obraz Boha, pro antropologii povolání. Požádal jsem, aby byly provedeny studie o této ošklivé ideologii naší doby, která ruší rozdíly a dělá všechno stejné. Zrušit rozdíl znamená zrušit lidstvo. Papež řekl, že je stále pod nepříznivým počasím a tak dále. Není mu úplně nejlépe, já to zkrátím. Jo? Je to přece jenom člověk, který je nemocný a tato nemoc způsobuje jeho velkou únavu. Takže to je jenom tak na závěr, teďka ode mě. Moniko, teď jsme probírali, že na školách by měly být jenom jedny záchody. Jo?
to je takové, jako je to na úvaze ředitele školy, ale ta možnost tady je a to je právě to zavádění té gender ideologie na školách vlastně. Tak co ty na to? Máte tam také takovéhle problémy s jedněmi záchodky pro, jak bych řekla, pro holčičky i pro chlapečky? No přesně tak, to záleží samozřejmě na těch institutech. Například myslím takhle, že je to problém několika univerzit, kde teda jako to povolili tady, takže tam se to řeší, tam to jako prostě se vyžaduje, že jo. Mm-hmm. Je to zajímavé, no, že dnes v tom dnešním vlastně na té dnešní konferenci, jak si říkala, jak si mluvila o Bergoglioovi, ona pokračuje ještě zítra, to je 1. a 2. března, tak že Bergoglio takhle jakoby zasáhl, protože často se k tomu vyjadřoval, také vyjadřoval celkem vyhýbavě jako k tomuto tématu, jelikož tam byla všestranná podpora právě jako migrace a do té skupiny právě patří i tyhle ty genderovci, ty sluníčkáři. Byla tam podpora prostě sluníčkářů a to jsou ty jejich znaky, jakože teda podpora nelegální migrace a genderismus. Takže je to z jeho strany velice zajímavé, že se teda tímto způsobem vyjádřil a bude chtít jakoby tu neblahou genderovou ideologii studovat, no ale jako v celku je to pravda, prostě, že teda vymazat rozdíly znamená vymazat lidskost, jako to s tím samozřejmě souhlasím. A, no lidskost, ano. Říkal právě. Jako, mm-hmm. Ano, tady je to lidskost, teda špatně přeložené. Mm-hmm. No. Ne, on řekl prostě, že to znamená lidskost. Jo? Mm-hmm. Já to mám totiž přímo z Vatikánu. Výborně, jo? Výborně. Jo. A vyzval teda k četbě Bensonova románu Pán světa. Jo, ten vyšel, myslím, v roce 1907. No a označil ho za proroctví. Já teda nevím, jestli vy ten román znáte. Každopádně se to o tomto románu zmínil. Je to zajímavý, tato jeho jako vyhraněná záležitost. No, jsem teda zvědavá, k čemu to povede, ale je to samozřejmě dobře, teda jakože tohle to samozřejmě řekl. Protože já si myslím, že ho to k tomu vedlo právě ta společnost, co se týče, ať už se jedná o toalety, nebo vůbec o nějaký ty různý hitparády, jako typu Pride, že jo, Gay Pride a takovýhle věci, tak ten kostel jakoby ubývá tam lidí, jo, tím pádem, že jo, jakože zasáhlo, možná si uvědomili, že teda toto zasáhlo i právě teda tu frekventaci vlastně toho kostela, tím pádem, že jo, asi i penízky do kasiček, že jo, co si budeme povídat, jo. Takže jako tam může být samozřejmě více těch prvků, co ho k tomuto vedlo, protože víme, že on nebyl zrovna jakoby úplně neorodoval úplně jakoby proti všem nějakým možným věcem, jako teda, jak říkám, stranil sluníčkářům, že jo, víc, než by bylo jakoby radno, jo, než teda jako, když jako říkáme, mluvíme o kostele, takže desatero přikázání, než by se, jo, vlastně víc sám, jako sám vlastně se stal osobně i vlastně pašerákem lidí, že jo, jako tenkrát třeba z Lesbosu, když si tam naprostě posadil, že jo, muslimáky samý a odvez si je do Itálie, no jim, že do Vatikánu si je nedal, že jo, vyklopil je prostě, vyklopil je u nějaký tý charity, že jo, ano, neziskovky, to jsme probírali, takže jako říkám, je to jako zajímavé, jako taky jsem už zachytila, ještě než jsme začali o tom mluvit, tak jsem zachytila samozřejmě,
to, že se, že tato konference je, pokračuje, ono se o tom začalo mluvit přibližně po obědě, jo? Ale prosím tě, budeme muset končit, jo? Jsme to pomalinko, tady utmáli. Takže říkám, jako... Všechno se děje, jak jsme řekli, v tomhletom případě má pravdu, ty jsi s tím začala, takže s tím asi skončíme, ale jak říkám, v té Itálii teda jako ten problém s těma náchutkama samozřejmě je taky. Jasně, tak papež je kontroverzní člověk, má různé protichutné názory, které vlastně ani nejsou kompatibilní, ale tak nejsou. Jenom tak na okraj nebo a nakonec našeho pořadu, protože pomalinku se nám chýlí, jak Martina nás tady upozorňovala, že budeme muset za chvíli předat vysílání. Končíme přesně. Končíme přesně, nicméně já ještě dodám, co uslyšíte, pořad Zdeňka Chytry a Vladimíra Kapala.